je 100 dní v Africe na poušti. Děkuji za video. Trosby, koukej se na to, tenhle experiment jsem se rozhodl udělat doma a během 100 dní jsem chtěl vytvořit africkou poušť v mém akvárku, myslím, že to dokážu. Bouch, ale to se ti určitě nepovedlo. O můj bože, co si myslíš, počkej, tohle všechno si udělal? Jo, tohle všechno jsem udělal, teda aby to 100 dní, což jsou 3 měsíce, dělal jsem to celý prázdniny a pak ještě jeden měsíc po prázdninách. A bylo to fakt hustý, máš se na co těšit. Myslíš, že ta poušť jakoby bude fungovat, nebo že tam ty zvířata zemřou, co myslíš? O můj bože, Bouch, ale to určitě nebude fungovat, protože všechno, co děláš ty, tak nefunguje, počkej. Ty jsi koupil tolik kaktusů. Jo, koupil jsem strašně moc kaktusů, kouknik, kolik jsem dával kamení, mě to zabralo strašně moc práce. Já jsem musel jet do zahradnictví s mámou, víš, ona mě vzala autem a říkala jsem, že si koupit kaktusy, hlínu a takovýhle blbosti a pak jsem to všechno musel zasadit a bodnul jsem se do ruky, hrozně to bolelo. A jako já, Bouchale, ale myslím si, že to stálo za to, protože to vypadá mega dobře. O můj bože, už teďka to vypadá jako poušť, nebo to je Afrika? To je jakoby africká poušť, chápeš, to není normální poušť, ale to je poušť v Africe, protože tam je mnohem víc brouků. Protože jsem teda dal ty černý hnusný brouky. Ty za mě sahal? Jo, sahal a víš co, pak jsem si s tebou podal ruku, tou rukou, který jsem na ně sahal. Co, Bouchale, to je fakt nechutný, tohle kamarádi nedělají. To jsou, nevím jak se jmenují ti brouci, každopádně fakt smrděli, když jsem na ně šahal. Ne, teď tam začal foukat! To se mi prostě stalo, že hned druhý nebo třetí den tam strašně začal foukat. No počkej, není to kvůli tomu, že tvoje máma vysávala? Jo, ona zapla vysávat, že si to pamatuju, to bylo hrozný a málem mi to jednou i zhodila, to tam naštěstí jsem vystřelil z toho videa. Tak aspoň, že tak, Bouchale, nicméně zatím se ti to celkem povedlo, počkej, proč stojí na místě, oni umřeli? Já nevím, počkej, oni jsou podle mě jenom zamražení, oni neumřeli, víš to, proč by umřeli v takhle divné pozici, oni schovali hlavu do písku. Oni schovali hlavu do písku, že se schovávali před vodou. A jo, Bouch, to máš pravdu. Okej, oni asi nemají rádi vodu, když jsou v poušti, a ještě v africké poušti. Počkej, oni podle mě udělali tohle, aby jakoby se zachytili kapky z té páry na té jejich, jak se tomu říká, prostě na těch křídlech, nebo co to je. A skáplo to na zem a mohli se to napít, chápeš, to je strategie, jak získat vodu na poušti. A jo, Bouch, to máš pravdu, o můj bože, to mě nenapadlo, ale jako jo, dává to smysl. Počkej, oni tam mají nějaký larvy, to jsou jejich larvy, nebo co to má být, to jsou asi jejich děti. Potom se tam dal mravence, já jsem prostě šel ven a našel jsem nějaký mravence a nějaký další brouky, já jsem prostě šel ven, víš co, před dům a to, co jsem našel, tak jsem dal do toho akvárka, tohle jsem taky našel na zahradě, vůbec nevím, čeho to byla lepka a hrozně se tam začalo množit různýma broukama a tak a po měsíci to tam už strašně moc žilo, hrozně moc broučku tam bylo, koukej, i tyhle ty hnusný larvy. A jako Bouchale, já úplně nevím, snad to mám říct, protože mi to přijde celkem nechutný. A pak jsem tam dal rybičku, aby se měli ty brouci čeho najíst, koukni, jak se na ní pochutnali. Kež bych jim mohl sníst já. A ty bys si jakoby snědl po těch broucích, jo? Ne, to byla normálně sardinka, kterou jsem vyndal a hodil jsem ji tam, kterou jsem už nejedl, která byla navíc. Okej, Bouchale, tak to dává smysl. Nicméně, já si myslím, že v takové poušti by měl být velbloud nebo žirafa. Já myslím, že žirafy a velbloudi nežijou v Africe. Žirafy, jo, nejme si velbloudi. Tak víš co, dáme si takovou challenge, když v té mojí poušti bude žirafa, hlavně tam musí být lev, protože král africké poušti je lev, Trosby. Když tam bude lev, když tam budou žirafy, tak uznáš, že se mi ta poušť vyvedla a je to plná africká poušť. A počkej, že musí být lev a žirafy, jo, Bouchale, to beru a mě by zajímalo, kde to seženeš. No uvidíš, koukej se na to, pak jsem tam dal gekony, což jsou jakoby takovýhle zvířátka, co mají ocas, vypadá to fakt zajímavě, hrozně se mi to líbilo. A máma, ona říká, že to hrozně smrdí po celém bytě, tady tohle akvárium. Jako Bouchale, já jí dost věřím, že to smrdí, protože už teďka z dálky to vypadá pěkně smradlavě, protože oni tam vlastně jako kadí všichni, že jo? No právě, koukej, on si sundává kůži a má novou kůži, on se prostě umí takhle sundat kůži, já jsem si myslel, že tam někdo umřel a pak jsem zjistil, že pořád přežil, jenom si sundal kůži. Každopádně už jsme skoro v polovině, tohle je den 42. jo, to je už víc než jako měsíc, co dělám tenhle experiment a mám tam hrozně moc různých broučků, mám tady mravence, ale Trosby za chvilku přijde pohroma. Nechci spoilovat, ale trošku se mi ten experiment pokazil, uvidíš. O, počkej, Bouchale, co se ti stalo? A ty jsi tam velil nějakou vodu, nebo ty jsi tam velil Prime? No, kež bych tam velil Prime, no uvidíš, Trosby, sám, já to nechci spoilovat, to musíš se nechat překvapit. O, koukej na tu obří lepku, nevíš, čeho ta lepka je, ona byla prostě u nás na zahradě, nemyslíš, že to je třeba nějaká lepka z kočky? O,
to ne, bouchá to ani neříkej, to je fakt nechutný. Ale víš, co je možný, že je to lepka toho, že je to lepka z kybedy toileta, protože tvoje máma o tom nějak mluvila, že ho viděla. Jako to je pravda, koukej, teď zase máma vysávala, já to fakt nechápu. Proč musí vysávat v mým pokoji, když dělá tenhle experiment? Zase tam udělá úplně bordel, všichni brouci zmizeli. Jo, ona prostě pořád, jo, musí se tady uklízet bouchálku, pořádně říká něco o tom, že musím uklízet, pak mi to skoro celý vysála, chápeš to? Jako jo, bouchale. Chápu to, protože ty máš v pokoji hrozný nepořádek. Nemá tam nepořádek, co to povídáš, trošku den 45. už to přestala zase s tím vysáváním. A dal jsem tam nový zvířátko. Koukej se na to takovou hustou, zelenou nestvůru, které se úplně všichni bojí. O, fuj, co to má být, není to kudlanka. Jo, to je kudlanka nábožná a pak tady mám ta další ty černý brouky, ty hrozně smrdí. Oni se před ní prostě schovávají do písku, víš, já jsem tam dal toho brouka, tu kudlanku, aby se jí ostatní báli a ten experiment byl trošku víc zajímavý, protože když tam všichni žili v míru, tak to byla nuda. A, jako jo, bouchale, nicméně nebojí se trošku toho, že ta kudlanka zničí celou tu africkou poušť. No, říkám, že jsem udělal trošku malou chybu, no uvidíš právě. Právě jsem to možná dělat neměl, jako pak jsem to litoval, že jsem jí chtěl vyndat, ona mě kousla do prstu. O, fuj, to ani neříkej, bucha, to je fakt nechutný, o můj bože, prostě to je ale tvoje chyba. Jako je to moje chyba, koukej, ty ta kudlanka chtěla zabít lemura. A máme tady den 60, škoda, že to není 69, A bouchá, to fakt nebylo vtipný, raději se soustředit na svou poušť, protože se tím vypadá mega špatně. Co mega špatně, spíš chtěl říct mega dobře, protože už tady mám úplně všechno. Mám tady kudlanku, mám tam nějaký gekony, mám tam mravence, černý brouky, co smrdí, co víc bych tam mohl mít. Jako chybí tam pořád ten lev, že? A jebucha, chybí tam ten lev, velbloud a ta žirafa. No neboj. Zase máma začala vysávat, ať už toho nechá. Bouchale, nemůžeš jí prostě říct, že se v tom pokoji někdy uklidíš, anebo nevysává tam kvůli tomu, že prostě jíš jenom mekáč a hážeš to na zem potom. Hele, já už nevím tolik zas mekáč, teď jsem začal jíst hodně lančle. O, jo, jakože jíš lančle, ale bouchale, tvoje máma si stěžovala, že piješ jenom Prime. No jako to jo, ona mi nadává pořád, že piju jenom Prime a Mr. Beast čokoládu jim jenom jedinou. Takže na mě mega naštvaná, občas si dám mekáč, tak mi kvůli tomu nalila vodu do toho mýho experimentu. Třeba prostě naštvaná, že jsem zase vypil 10 Primů. Jako bouchale, já se jí vůbec, ale vůbec nedivím, týž hrozně nezdravě. Nicméně já se tak dívám na tvou poušť a mně přijde, že tam až moc vody nepřijde ti. No právě na to, že to africká poušť, tak je tam hrozně moc vody, protože v Africe jako skoro není voda, takže to moc nesedělo a ty brouci se té vody hrozně bály. Oni jako by nevěděli, jak mají reagovat, když vidí vodu, protože vodu ve svém životě nikdy neviděli, chápeš? No právě, bouchale, já se taky myslím, že vidí prostě vodu poprvé v životě. Jak já jsem třeba poprvé v životě viděl sníh, a bylo to mega hustý. O, co, já jsem sníh ještě nikde neviděl, kde jsi viděl sníh? To ti nebudu říkat, koukej si na to, co je tady v těch kuličkách. To jsou pulsy, z toho se vylíhnou nějaký rybičky, myslím. A jo, bouchale, z toho se vylíhnou ryby. O, počkej, a proč jsou tak malinký? No, protože se musí zvětšit. Koukej, den 69. A jo, bouchale, a stalo se něco zajímavého v tom dní 69, nebo ne? Jo, tady tyhle ty gekoni snesly vajíčka, vidíš? A pak ještě tahle ta kudlanka nábožná. Kudlanka nábožná chodila po poušti a úplně tam všem panovala. Oh, co je tady tohle? To je Night Vision, já jsem si koupil Night Vision, stalo to asi 3000, to rozpěje, máma byla mega naštvaná, že jsem to zaplatil její kartou. Jako jo, bouchale, ale já jsem si, že Night Vision je úplně super, takže to je vlastně dobře, že jsi to koupil. No, tak jako to musíš spíš říct mojí mámě, koukej, fight, kudlanka nábožná, fight, o můj bože, to je mega napínavá bitva! A počkej, nebojou proti sobě dvě kudlanky? Bojujou, komu fandíš, ten nalevo nebo ten napravo? Oni furt bojujou, ne, jedna prohrála. A bouchal, zrovna téhle jsem nefandil, takže moje kudlanka vyhrála. Já vůbec nevím, proč jí to udělala, proč jí zabila, nevíš? No, jako nevím, bouchal, ale možná kvůli tomu, že prostě třeba měl nějaké jakoby spory. Možná se hádali kvůli tomu, kdo vypadl ten Prime. Jo, to asi ano. Fuj, co to má za dlouhý bodák, to je fakt divný. Ona podle mě snáší vajíčka, ale nevím. Oh, ty mravencí tu kudlanku, chudá kudlanka, jako tohle máme oblíbená, tohle se pojmenoval kudlanka Syriakary a ta druhá byla kudlanka Trospy. Proč kudlanka Trospy zabila kudlanku Syriakary? Jako bouchele, byl bys raději, kdyby kudlanka Syriakary zabila kudlanka Trospy, nebo co? No jako nebyl, ale proč se nemohli žít v míru?
No, to máš pravdu, Bouchale, ale teďka už nebrz, protože už to nezměníme. Počkej, co tam dáváš za brouky, jsou to termiti? Jo, myslím si, že jo, a byly fakt hnusný. Tohle jsem našel doma, u záchodu prostě ty brouky, tak jsem je tam musel přidat. Okej, to je celkem nechutný, Bouchale. Nicméně si myslím, že tvoje poušť už začíná vypadat jako pravá africká poušť, takže Bouchale, dobrá práce. Díky, moc děkuju. Doufám, že tam za chvilku budou ty lvy, no uvidíš sám, trospy. Koukej se na to, těhle brouci, co žijou v písku, jsou hrozně zlí. Oni prostě na všechny útočí a nechápu proč. Jako já taky nevím, Bouchale, myslím si, že možná jsou jakoby nějak mega agresivní, ne? Asi jo, no moje máma ona říkala, že ti brouci jsou fakt špatně, a tě tam nedávám, ale jako já jsem jí neposlouchal, protože nikdy neposlouchám. Jako jo, Bouchale, možná bys nejde poslouchat svoji mámu, protože ona má celkem dobrý rady, třeba když ti říkala, že nemáš celou nosí tu čokoládu, že se pak pokadíš, to měla pravdu. Jako jo, ale tak jako nemusí to se vytahovat rozpět, tak jsem se potom pokadil, to nemůže, jsem snědl 7 Mr. Beast čokolád za noc, a tak to měla moje máma pravdu a to bylo výjimečný. Koukej se na to, koukej na tu rybičku, to je mega husá, ale ordy v Africe žijou ryby, víš, já jsem říkal, že se mi ten experiment trošku vymknul z ruky. Den 90! Ten 90, Bouchale, to znamená, že máš posledních 10 dnů, že jo? Jo, během těch 10 dnů se tam musí vytvořit lev a žirafa. Doufám, že to vyjde. Nevím, jestli se do toho akvárka vlezou, když nad tím teď přemýšlím. Snad jo, nějaký mini lvej. Jako jo, Bouchale, ale já si myslím, že mini lvy úplně neexistujou, nebo jo? Koukej se na to, tohle je speciální pavouk, který se jmenuje velbloudí pavouk. Velbloudí pavouk, Bouchale, teď už to máš velblouda, jo, ale ještě ti chybí ten lev a ta žirafa. Jo, ty tam budou, nebo ty tam taky budou. Tak, koukej, jak tam chodí ten pavouk, je mega děsej. Ne, on na ně útočí. Ne! Proč to udělal? Jako to nevím, Bouchale, to fakt nemusel dělat, to od něj bylo hodně hnusný. Den 99, Bouchale, kde máš to? Tygra nebo lva, nebo co jsi to říkal? On už tam bude, počkej, už tam jsou takhle mravenci, brouci. Tohle to je lev, počkej, ti ukážu, lev je, on tam není, kecám, tak jsem se naštval, zničil jsem to. A proč bys to ničil, Bouchale, jsi fakt blázen, můj bože. Ty zničil celý to akvárko, to je tebe fakt zlý. No já to zničil, protože tam ten lev ani žirafa nebyli, tak co jsem měl dělat, já jsem tu challenge prohrál. A byl jsem tolik naštvaný, že jsem celý to akvárko rozbil. Jako Bouchale, já vůbec nevím, co mě to mám říct, ale jsem s tebe celkem zklamaný. Nicméně, jako jo, povedlo se ti to, takže dám i tak lajka odběr. A jestli jste vy někdy v životě viděli zvířátka, tak klikněte na tlačítko lajka na Kupitra Bouchaře.cz.